Viděl jsem nic, ale slyšel jsem. Neslyšel jste nic? Slyšel. Slyšel? A co jste slyšel? Střelbu. Střelbu. A mohl byste to víc specifikovat? Bylo to jednak, to bylo z té louky. Z louky. No, bylo pár jednotlivých výstřelů a potom teda byla i dávka. Jo, a vy jste teda oznamovatel, jo? Nejsem, ne. Nejste. A kdo to ještě slyšel, sousedí nebo? No asi jo, pak přijeli policajti, přišli a ptali se, jo.